Zdár! Vítám vás u ukázky ze hry Nihilumbra, což je další roztomile vypadající plošinovka. Budeme hrát za tuhle černou potůrku. A hned se do toho pustíme, hru jsem dohrála, respektive její snažší část. A proč snažší část? Protože prvně jedete jenom takovou obyčejnou skákačku, kde poslední level bývá obtížnější v tom, že za váma jede taková fialovo-černá vlna nějakého hnusu, který vás chce sežrat, čili musíte se honit. Ale po dohrání hry můžete aktivovat jakýsi Void Mode, který způsobí, že tady ta vlna půjde po vás ve všech levelech, takže naprosto výborné. Pro ty, co mají rádi výzvy, určitě skvělá zpráva. Každopádně prvně bych chtěla říct, nebo ukázat tady respektive ty mapy, co tady je. Máme tady zmrzlé místo, máme tu pěkný les. Dokonce tu máme poušť, jakési peklo. A město, což je taky peklo. No, každopádně my se teď vrátíme na začátek a ukážeme si, co je na téhle hře tak zajímavého. Dáme si první level. Jak vidíte, vypráví se nám to jakýsi příběh. Hned od začátku hry je nám cpáno, jak stojíme za nic, jak jsme nic a jak tady nemáme právo žít. A tady tahle ta věc je tady zajímavá. My tady máme tenhle ten stromeček s pěti barvama a každá ta barva má vlastní vlastnost. A my můžeme takhle vzít barvu a dát ji na určitý povrch, na některý to nejde dát. Jak vidíte, potvůrka nám pšíká, jak je tu zima. Tahle ta modrá má teda vlastnost takovou, že když po ní půjdeme, tak zrychlíme. Je to jakýsi, dá se říct, led. Jinak barvy teda lze přepínat jednak tlačítky 1, 2, 3, 4, 5. Anebo normálně kolečkem myši. Pak tu máme tuhletu zelenou barvu. Ta nám tady dovoluje skákat tak vysoko, s kam jsme se odrazili, takže teď jsem to pokašlala. Kdybych se odrazila s tadyma, tak nikam nedoskočím, protože nemám nabranou potřebnou energii. Lze to samozřejmě i vymazat. Tak skočíme zpátky. Tohle je jakýsi checkpoint, čili od tadyma se vždycky objevíme, když umřem. Já vím, prosím tě, neříkej mi to. Zkrátka tady takhle jenom jednoduše přeskáčeme, tady vůbec není žádná výzva, akorát prostě správně zvolit barvy. V dalších levelech teda pro nás jdou nepřátelé, kterým se bude muset vyhýbat. Tady spácháme sebevraždu a objevíme se v druhém kole. Jinak tyhle ty barvičky teda nemáme od začátku. Tady jenom v tom zmrzlém levelu byla modrá barva, v tom dalším levelu v lese byla zelená barva a tak podobně. Co je tu další, je tahle ta lepkavá věc, tu získáváme v poušti. A je to teda dobré na to, že sice jo, jdem pomalu jak šneci, ale kdyby jsme procházeli kolem nějaké potvory, která spí, tak ji nevzbudíme, protože jdeme potichu. Pak je tu teda tahle ta červená věc. Na to si musíme dávat pozor, aby jsme se nezabili tím. Každopádně tím jdou samozřejmě zabíjet nepřátelé, což nám může pomoct. Tady to poslední vám neukážu, to uplatníme až ve městě a tím můžeme spojovat určité obvody a tím si třeba zprovozníme výtah a tak podobně. Za mě musím říct, že se mi tady ten dubbing, tady ten týpek, co furt něco mele, docela líbí. Zajímavý hlas. A když si zkusíme přeskočit. To víš, prosím tě. Fajn. Prý můžeme změnit svět, já tě nevím, typané. Jo, tady máme tlačítka, které samozřejmě musíme zatížit, aby jsme se mohli dostat dál, takže hurá do toho.
Tady to máme podobně, ovšem tady tu krabici jaksi nemůžeme už odtlačit tam, kam potřebujeme. Takže když ji zničíme, tak se naštěstí objeví druhá a může mít. Tady ji pošlem po ledě. Aha, kruci, oni jsou tady bodce. Tak teď. A kruci. Jo, tady musíme odebrat modrou barvičku, ať to neklouže. Kruci. Dobrý. Tak a můžeme projít. Další checkpoint. Ano, tady máme první potvoru, oni jsou nepřátelské, naštěstí tahle je nahoře, takže na nás nemůže. Ale trošku využijem toho jejího pohybu, aby nám shodila krabici. Pohni kostrou, prosím tě. Hej, víc. Šup. Výborně. Tak a teď si tam chodí jak chce. Šup. Výbordelně. Jo. Jo, tohle je pomalé, takže tady jenom asi zrychlíme, to bude stačit. Tak a je to. Tak, to bylo to jednodušší, abych se vrátila do menu. Tak, skončili jsme na čtvrtém levelu a teď si ukážem, co se stane, když si zapnem ten Void Mode, takže hurá do toho. Aha, takže jde po nás hned potvora takhle, ale ne, tuhle jsem nechtěla dát barvu. Dobře, takže mám takový pocit, že teď budeme chcípat, ale příšerně. Co teď s tím budeme dělat? Nás to takhle nemůže zežrat, což je velice pozitivní zpráva. Takže já ji tady teda upálím, ať máme volnou cestu. Určitě by se dala přeskočit, jo, ale na to kašleme. Tak, a zkusíme jí dál. Tady koukám, že máme bodáky, takže si budeme muset dát bacha na to. Výborně! To je vřití toto, fakt. Já to nestihám prostě vybrat tu hnědou barvu. Tady pěkně se zpomal, potvůrko. Tak. Takže upálíme. Koukám, že to opravdu není jednoduché. To jsem myslela, že teda nebude taková výzva, ale jak na to koukám, tak to je teda příšerný. Tuhle tu mrchu taky spálíme, protože ta nám tady opravdu pije krev. Každopádně to nevyřeší tady tyhle ty věcičky. Když vyskočíme, zareaguje to na nás? A zareaguje, ale pozdě jsem bohužel zareagovala já, takže výborný. Ne, tam jsem nechtěla skočit, chtěla jsem skočit na druhou stranu. Tak to jsem fakt nečekala tohleto. Takže ještě jednou podpálíme. Koukám, že bude muset přemýšlet trošku víc než obvykle. Au, au. Tak, zapálíme tuhle tu mrchu. To se nám podařilo. A teď to musíme... Tady pře... Dobrý. Tak jo. Fajn. A co budeme dělat jako teď? Tady nevyskočíme. Takže leda bychom tady dali hnědou, jenže já se bojím, že se nalepíme. Ne, dobrý. Počkej, jak to uděláme? Ne! Takhle se zabijem o ty bodáky akorát. Moment, moment. Tak fajn, tohle by jako bylo, no. A teď jak to udělat, aby jsme se tady nezabili o ty bodáky? Já když skočím sem, tak je to na prd, počkej. To nepřeskočím takhle, ale... Kruci. No když se nalepím sem, tak se odrazím tam, že jo? A to já opravdu ale nechci.
Ne, tam se prostě zabiju, tady o ty bodáky, ok. No, takhle by to šlo. Ale co tady? Tady leda bychom se teda rozjeli, ale koukám, že tady někde jako není checkpoint. To si ze mě děláte srandu. To prčic, tohle bude náročný ukázka. Ah! Dobře, to byla rychlá smrt. Počkej, nepapej mě. Dobře, ono to nějak půjde, ale tohle jsem opravdu nečekala. Já jsem se to tady takhle chystala prostě na video, že vám ukážu, jak failím, a samozřejmě, že vám ukážu, jak failím. Vůbec jsem si naivně nemyslela, že to zmáknu hned takhle pěkně na poprvé nebo něco. Dobře, tak to nevadí, v pořádku. Tak, tohle by bylo. A tohle teda celé musíme zamodřit. A tady musíme správně skočit, takže já tady navrhuju radši celé to oblepit, protože já jsem neschopná. Dobrý, držíme se. Výborně. To jsem ani nečekala. Se teď bojím, co je tady, tyjo. Radši beru lepidlo. Nebo to už je... No ne. Potřebujeme upálit potvůrku, takže... Tady mám červenou. Ahoj. Může upalená? Výborně. Tak. To bylo lehké, krabičky si strčte za klobouk. Oh, konec! Hurá, konec. No tak to jsem myslela, že teda je opravdu lehčí. Dobře. Já teď, ať jako časově nám to vyjde, tak bych ráda zase ukázala, jak vypadá les. A pak si upřebneme opět do toho void módu. Neříkej. Nevím, ale ten klavír se mi líbí, chlapče. Hop. Ej, kruci. Dobrý. Na checkpoint, výborně. Jo. Výborně. To jsme trefili, ani jsme pomalu nechtěli. Ops. Ne! Tak, nevidíte to. Takový obyčejný pěkný level a já to tak sfailím. Dobrý. Já teď nevím, co nás tady čeká. Aha. Tak tohle opravdu ne. Ještě si tu rozbiju hlavu. Opravdu to má pěkný soundtrack a i se mi to líbí jako graficky. Minimálně ta potvůrka je působivá. Jasně, chlapče. Dobře. A, kruci, to jsme blbě vyměřili znova. No, ne, běž tam. Ne, ty ptáčku. Dobrý. A, checkpointík. Oh fuck! Ne. Jsem si nevšimla, že to je potvůrka. Potvůrko, pojď sem. Potvůrko! Tady, ano. Hop. Dobrý, potvůrka nám spadla. Můžeme ji takhle pěkně upálit. Ať máme pokoj, když ona nám tady dole už jaksi neublíží. A dělali jsme to naprosto zbytečně. Ale mně se prostě líbí, jak se upálila, no.
Opravdu? Hop, kde pak máme zelenou tady. Hop. A kroci. Si budeme muset rozbít. Aha, ne, moment, ono se schovávají ty bodce, tak to jo, bodáky, teda respektive. Já jsem to teď určitě udělala pozdě. Ne, dobrý. A, to je vlastně asi tady. A. OK. Zmizte! Ne, zabilo mě to. Jsem skočila moc brzo, dobře, já ještě počkám. Jinak samozřejmě, neskoušela jsem to teda na ovladači, ale upřímně si to moc neumím představit. Jak bych štelovala tady tu část, kterou kreslím, jakoby, že jo, kde kreslím myší, tak... Asi by to nedopadlo úplně nejlíp. Oh fuck. Halo? Hej, ona je slepá, nebo? Aha! OK. Tady potvůrko! Tady! Pojď mě spapat. Potvůrka je mrkva. Výborně. Tak. A teď bych se teda vrátila a podívala bych se, jak vypadá první mapa ve Void módu. A, můžem to rovnou vám ukážu, jak teda funguje tady to. Prostě si to jednoduše spojíte zdroj s něčím, co bude makat. Tady nám to, jak vidíte, ani houby. Zdrhej. Dobrý. Drhni si nohou. Tak. Tady máme výtahy. Tak, co budeme dělat tady? My tady nemáme krabici. Hm. Co budeme dělat bez krabice? Ježišmarja. Co budeme dělat bez krabice? Ono to možná jde... Ano, ptáčku. Jak je to rychle? Moc je to rychle. Hm. Tak teď teda absolutně netuším. Ale kdybychom sem nějak dostali tu potvoru, ale tak to pochybuju, že by s náma šla. Hmm. Zalepit to nejde. Moc rychlé, takže moment, jdem se tady prozhlédnout. Co tady takového máme? Aha! Pačkej, tak my upálíme, půjdeme se podívat, jestli nás ten výtah třeba nevytáhne někam. No tady moc neupálím teda, ale čině. Se musím podívat, kde ona všude je. Jo, dobrý. To by šlo. Zhoř už, prosím tě. Šikovna. Do prčic, ona se obnovuje. To je teda dobrá sviňárna. Co když my využijeme... To bude taková kravina. Můžem to zkusit. Hop. Už uhořela, nebo? Jak to tam je? Tak, uhoř, prosím tě. Dobrý. Já bych tu dala zelenou. Ale to bylo moc nízké. A zabilo mě. Dobře. Tak jinak. Jede tu ten výtah? Ne, ona je nahoře.
Takže já bych zkusila tuhleto taktiku. Čekaj, jak to tady udělat? Já tam vyskočím, ale ona asi ne. Přestaň skákat. Pojď dolů. Pojď. Tak, šikulka. Pojď za mnou. Pojď. Ale musíš jít za mnou. Počkej, tak to jí asi dáme tady kluskou. Kluský povrch. Ne, ona si tam... To jsme zase dodrbali, tě. Ale nápad to byl dobrý, hej, moment. A zkusíme to ještě jednou. Myšlenka to byla dobrá, ale provést to, to je ten největší problém. Dobrý, zatím si nás nevšimla mrcha. Tady to teda vyvezeme výš. Ještě trošku. Je asi, ne, to je moc. Tak, se mi to líbí. Šup, dám si to tady připravit. Co když ji tady přilepíme? Já to nejdřív zkouším na sobě. Jestli to tak bude fungovat. Jo, vypadá to, že jo. Takže jdem to zkusit. Pojď, potvůrko. Utíkej. To prčit jsem se zasekla. Ona se tady, ale ne to. Počkej, nechoď dolů hlavně, prosím tě. Ježiš, to je kráva. Pojď, já tě svezu. Ne, ono tady nepůjde. Ach jo. Pojď. Pojď. Ona nejde za náma, co? Počkej, to jsme blbě vyskočili. Tak. Moment. Já jsem tak neschopná dneska. Nebo je dneska, že? Ježíši Kriste, praštím. Hej, slečno. Jste úplně vedle. Au. Dobře, to byla blbina. Tak znova. Ono to bude, jako možná, ne? Ne? No když ne, tak co naděláme, že jo? Tady ne. Tak. Dáme si žlutou. Oh, co to bylo? Proč se to zase rozbilo? No, necháme to tak, uvidíme. Co s tím zmůžem. Tady teda dáme lepidlo. Ale kruci, jo, dobrý. Hop. Tak a jdem pro tu potvůrku teda. Jsem zvědavá, jestli to takhle půjde. Pojď, mrcho. A, já nemůžu vyskočit. Pojď. Pojď tady. Já jsem to tam zase zmršila, že? Pojď. Teď jsem to zmršila já. Hop. Tady jsem. Tady. Tady. Kdyby si takhle teda seskočila dolů. Ne, neseskočí dolů. Tak moment, uděláme to. Já nevím, jestli to je dobrý nápad takhle, no. Jí jako pomáhat. Oh! Tak, teď jsem někde úplně v řiti.
Ale jsem na druhé straně té hlavní. Ježišmarja. Ojeje. Ono se to totiž odráží od těch zelených těch, takže to jako nebudem dělat. To nebudem tady praktikovat. Hop. Tak. Ježiš, kotky, kolik jich tady je. Dobrý. Co s tím mám udělat tady? Já nevidím ten vhodný moment, kdy tam jít. Tady, jak se to... Ne, to je bost. To prčíc. Jak to tady udělat? Hledat to tady nějak prosvištět rychle. Ah! Hele, já jsem to zvládla. To je konec? Díky bohu. Tak, podíváme se na další levely, jak vypadala poušť normálně. Au, nabili jsme si čumák. Tak, kde pak to jsme? Je to pěkné, to je. Ano, je tady horko. Oh, checkpoint. Jo, vidíte tady. Je taková pěkná kytička, říkáte si, je kytička, no. Jenže ona no počkej, takhle ona nespí, jako, takže to nám houby pomůže. Tak to ne. To jako tady radši skočíme. Nevím teda, jestli to... Jo, zvládnem to přeskočit, dobrý. Kdyby ta kytička spala, jako byla taková jako sklopená, tak, no jako tady přesně, tak můžeme využít právě tady té hnědé barvy a přejít kolem ní úplně potichoučku. Fajn. Jo, oni jsou přilepeni na zdi, dobrý. Nemůžou na nás mrchy. Jo, je to obrovský. Ne! Počkej. Já tam chci skočit. Nemáme modrou tady. Hop. Já jsem možná skočila do slepé uličky? Ne, neskočila. Tady nepotřebujeme asi... jí uspávat. A fakt, že jsme bez slepé uličky, to si děláš srandu ze mě. Dobrý, tak nevadí. Jdem rovnou dolů. A ano. Toto je pěkná, divná. Tady totiž nemůžem položit na ten povrch vůbec žádnou barvu. A přeskočit, jak vidíte, je to docela obtížné. Takže přeskakovat to nebudem. My zkusíme využít nějak té hnědé barvy. Takže si to tady pojistíme, všechny ty zdi tady ohnědíme a uvidíme, jestli nám to nějak pomůže. Evidentně ano, výborně. Tak. Schodečky. A jsme na konci a protože z časových důvodů bych ráda stihla všechny tyhle ty mapičky, tak se koukneme rovnou na Void mod. A do prdele. Dej mi pokoj! Kde to je? Počkej, to je jako fakt. Počkej, tak to ani... Jo, počkej, ono to tady nejde? Oni to ty kytky žerou, to si děláš srandu, takže zabít to nejde. Tak leda, že bychom je zpomalili, potvory. A co když zpomalíme... No, tady toho. A co teď jako mám dělat? No, takhle to opravdu nezlikvidujem.
Počkej. Má! Mami! To je, jak tohle udělat? No, to by šlo. No, ale evidentně jako... Tady umřem. Co mám jako dělat, tyjo? Proč jsem neskočila, hej? Je mě ale štvete. Počkej. Zkusíme co nejvíc, jo? Tak. A teď to zkusíme celé tady přeskákat. Tak, aby nemohly na nás tady ty mrchy. Uáh. Já teda nevím, jak se skáče do kopce, jo? Pěkně blbě, jak vidím. Krocinál. Dobře. Ne! Nashledanou. Dej mi pokoj. Kde je ta hnědá? Tady je hnědá. Hop. Určitě by to šlo udělat i nějak jinak, že jo? Ale tady je to o tom, že člověk má aspoň jakousi svobodu v těch barvách a může si vymýšlet věcičky. Ahoj, nazdar. Zaprčit. Dobře, takže tady ty mrchy prostě zabít nejdou. Takže jak to tady uděláme? A kruci. Nevím, jak se vyhnout tady té mrše, jako no. Ale teď se mi to nepovedlo. Ups. Aha, máme ačiv za umírání, jupí. To jsme vždycky chtěli. Že by se sežrali třeba, ne. Počkej a... Ne, a teď druhé prostě vběhnu do náruče přímo. Což není nic pěknýho. Ne, já to nestihnu vyskočit. Možná kdybych je obě se mi povedlo nalákat sem na zeď, ale to asi se mi nepovede, co? To je blbost. Možná... No? Jedna by byla na zdi, což o to? Co teď ta druhá? Pojď mrcho! Tady! Že by? Tak uvidíme. Ježiš, co nás čeká tady? Další mrcha. A to prostě neuhoříme. Ale tohle asi bude moc přeskočit, bych řekla. To by snad šlo, no co? Uhu! Checkpoint! Výborně. Ježiš, to je obrovská. Fajn, takže skočíme sem, ale tady bude muset být extra potichu nahoře. Jo, ona nám to žere... To se děláš srandu ze mě. Tak jak to máme dát toto? Tak leda, že tady bychom taky skákali. To je podle mě... Ops, pěkná kravina. Počkej, chlívku. Hop. Ops. Počkej, to musíme nějak vymyslet.
Otprejskni kšá. Potvoro. O. Ne, takhle to nepůjde. Ona už je vzhůru, mrcha. Tak moment, pojdeme se podívat. Počkej, takže bychom ji tady také přilepili na zeď. Jo, ono to nejde vlastně, tady ta hnědá nejde. Kroci. No, tady mě sní ta kytka prostě. To nejde takhle. No, takhle to taky nejde udělat, ale... Ah! Dobře, takže to budeme muset projít nějak spodem. Nějak na to teprve přijdem. Nesmí si nás všimnout tady ta potvorka. No, ale tady to máme takhle omezené, jako pěkně. Takhle tak, když by byla tady, že bychom ji nějak přeskočili, ale to teda absolutně netuším jak. Ne! No, ne, takhle to nepůjde. No, když tohle zrychlíme, tak nám to k ničemu nepomůže. Akorát si nabije čumák. Ne, takhle to nejde. Tak faky leda jako přeskočit tady. Počkej. To je blbost. Jo, tak tady si teďka fakt jako nevím rady. No, ale abychom to tady profrčeli extrémně rychle, ale to se mi taky nezdá příjemně. Ne, to nejde ani rychle profrčet. Co udělá tohle teda? Zabíjí to nezabije, že jo? Jako zasekla bych i tím, což o to. Ale jinak teda tady stojí pěkně za... Za nic. Aha. No jako, šlo by tam vyskočit nahoru. Bez toho, aniž bych se nechala zežrat. Ale... Nevím, nevím, uvidíme. Zkusím... No jako, bylo by to to nejjednodušší, co by asi šlo udělat. Do prčic! Bych se ovšem nemusela... Nesměla zdržovat na místě. Dobře, uvidíme ještě jednou, zkusíme. No, zkusíme, uvidíme. Když to nepůjde, tak to nepůjde. Aha, kruci, my tady... Jo, vyskočíme, uf. Oh. To jako přeskočím, jste si tím jistí? Protože já ne. No, zkusit to, budeme muset to zkusit. Neštuje mě tady. Uj. Tady jsme to. Dobře, tak tohle byl teda příšerný level. Podíváme se teďka do pekla. Já tomu říkám peklo, no to není peklo úplně, ale tak to nevadí. Ale je to taková depresivní atmosféra hodně. Jo. Takže tady si pomůžeme skákací plošinou nahoru. Tak. Jo, tady je mrcha, no tak tam nejdem. Ale můžeme ji upálit rovnou, proč ne?
no jasně, my jsme aj mohli tam sklouznout, jej, to mě nenapadlo, teda respektive jsem si nepamatovala, že to tady tak je. Takže to tady uděláme, jak jsem měla v plánu. Tak, můžeme jít. Nějak, jak vidíte, ta barva nám mizí ze zásobníku, by se dalo říct. Takže je dobré si je jakoby brát je prostě zpátky, ale není to úplně nutné, někdy to vyjde, někdy ne, ale přece jenom můžeme brát zpátky, proč ne, že jo? Dobře. Tak samozřejmě můžeme mazat i barvy, co tady jsou. Což, s čím si to teda jako příšerně zlehčuju, ale dá se to úplně bez problému přeskákat i s tou lávou tady, co je namalovaná, nebo prostě s tou červenou barvou. Jo, dobře, hned je to jednodušší. Jo, vlastně já tady skočím, já jsem na to zapomněla. No teď už tady neskočím, že jo, takže moment. Takhle. Tak, stoj. Tak. A můžeme jít dál. No jo. Je to těžké jak peklo. Ze začátku tu červenou barvu totiž nemáte, takže jako... ji nemůžete ani mazat, pochopitelně. Tady si to přepíšem tou zelenou, protože chci vyskočit. Tak. A checkpoint. Jo. Co to tady máme? Potvůrku, nazdar, uhoř. Jo, my se potřebujeme dostat, anebo vlastně to se můžeme dostat i takhle. A, vím se umět kreslit a hlavně skákat. Tak, dobrý. Vezmeme si hnědou zpátky. Jo, tady máme tlačítko. To pravděpodobně bude muset zmáčknout, takže tam hodíme krabici a dám se kouknout. Však to nikdy nic neudělalo, nebo ano? Au. Oh. Tohle je pěkná mrcha, ono vás to takhle jakoby vsákne ne, ale vcucne. Plus tady tyhle ty dvě věci, to jsou takové turetky chodící, takže to bych jako podpadla kompletně všechno. Když nám to tady zavazí. Super. Tady je taky mrcha. Ježiš, sebe nepodpaluj, prosím tě. Jak vidíte, naše černá potůrka má občas sebevražedné sklony. Oj, turetka. Turetko jdi do háje. Hodná turetka. Tak. A mrkneme se teda, co pro nás mají. Oh, jo, ještě tenhle vám ukážu. Tohle je takový pěkný, temný level. My, když tady umístíme lávu, tak ty světlošky se totálně zblázní a svítí víc. Tak, posvítíme si. Dobrý. Dobrý. Jo. Máme tu checkpoint. Tak, teď tady vidíme úplný prd, takže si to rozsvítíme. Jo. Dobrý, stihli jsme to. Hop, hop, hop. Jo, tady to rovnou dvě mouchy jednou ranou, takže tady tu potvoru spálíme. Na další checkpoint. Oh.
Tohle je pěkně nepříjemný level, teda no jako neúplně nepříjemný, ale je to taková potvorárna trochu. Dobrý. Oh je. No počkat, takhle ne, dáme to ze spoda. A tady si dáme, zase si pomůžeme modrou, protože... Kdo modří, ten jde, ano. Ne! Tak vidíte, teď jsem se zabila tímhle, výborně. Ježišmarja. Dobře, znova. Tak pochopitelně tady ty řeči toho pána, čím častěji je slyšíte, tím víc vám jdou na nervy. Což se rozhodně nedivím. Určitě to udělali na schvál, smradi. Tak, tady teda uděláme to samé. Akorát opatrně. Ne, zase jsem to pokašlala. Já prostě cuknu a jdu zpátky. Takže ještě jednou. Dobrý. Co je tady za zrádnost? Nic? To už je konec? Vypadá to, že jo. Tak dobře, teď se tady podíváme na ten... Na ten Void mod. Prvního levelu. To bude asi pěkná podpásovka, co? Že zatím tu nic nevidím. Jo, takže tady nemůžem použít... Hnědou. Ale můžeme tady udělat tenhle ten... Jo, jasně, ono je to magnetické. Tak jo, tak to se tady jednoduše asi odpinknem. Bych řekla. Ne, ono je to moc nízko. Tak to moment. Ne. Jak to tu uděláme? Já nevím, co bylo zpátky. Byla tam nějaká... Ne, nebyla. Tady to rovné, že? Myslím celou dobu. No. Jak tohle uděláme? Můžem tu kytku prostě podpálit? Nemůžem. Je pěkně napitel toto, ale. Tohle použít nemůžem. No, ono to je ten bezedný vysavač tady ta kytka, tyjo. Když děláme toto, tak... Že bychom se nějak odpinkli výš. Ne, to takhle to nefunguje. To je ale blbý. No, já se jdu přece jen podívat na druhou stranu. Jestli tady opravdu není nějaké vyvýšené místo. Není. Tady nám to končí. Jak nabrat dostatečnou rychlost? To je otázka. Jo, takhle. Že bychom byli teď výš? Jo, výborně. Fajn, tady nemůžeme použít červenou a modrou. Takže co za hrůzu nás tady čeká? Do prčic, my musíme nějak obejít tu potvoru tady. Jak to uděláme? Moment. Vyskočíme zpátky. Jako mohli bychom ho tady... Nemohli bychom ho přilepit. Počkej, tak na to se koukneme teda, ale... Ježišmarja. To se obávám, že nám tady nepomůže. Můžeme ho takhle přilepit, ale to nám opravdu asi nepomůže, co? Nebo možná skáčem dostatečně vysoko? Jo, aha, on jak se přilepí, tak kolem něj můžeme projít. Aha, tak to mě nenapadlo. Dobrý, tak jo, tak toto by bylo. Můžeme to mazat? Můžeme.
Tady si radši dáme pojistku. Co to tady je? Aha, checkpoint, výborně. Au, bodáky. To snad ne. Ježišmarja, jak tohle mám dát? To bude zajímavé. Tak to moment. Tady vyskočím jenom do výšky. Přilepně prosím, díky. Dobrý, tohle by bylo. Ah, dobrý. Počkej, musíme velice opatrně se skočit. Ježiš, já se bojím. Dobrý, dobrý. Ne, dobrý. To si děláš srandu ze mě. A dost. A mě stejně sežere. Dobře, takže tam uděláme tu modrou věc. Step bost. A nebo že to taky tady upálíme, nebo jak si to představujete? To bude zajímavé. Tak moment. Tady hnědou. Vyskočíme, dobrý. Přeskočíme, dobrý. Tady velice opatrně. A kruci a jsme mrtví, výborně. Já nevím, jak tady jako neumřít. Tady, když se zavěsím, tak to bude špatně. A! Hej, to je pěkná podpásovka toto, ale. A tož, ale poprvé se mi to jako podařilo, tak já nevím. Ne! Ups, dobře. Můj největší problém je ten, že já neumím ovládat u plošinovek VSAD, takže to pak taky podle toho vypadá. Přesně tak, jo. Hej, jsem skočila, no tak nic. Jaj, dobré. Největší problém je se dostat sem, ty. A když dám teda toto... No, tak takhle se zpomalím, výborně. Tak to budem praktikovat, protože se potřebujeme zpomalit co nejvíc. Dobrý, dobrý. No a teď bych tady praktikovala buď hoření. No počkej, já tam musím nalákat tu potvoru, že? Jo, takže moment, děláme to. Jsem nedomyslela. Jo, dobrý. Jsem se viděla mrtvá. Dobrý. Tady to teď zahnědíme celé. Já nalákám tady tu mrchu. Dobrý, dobrý. Skočím a ona se tam zabije. Dobrý. Ale já se teď... Dobrý, uf. Uf, uf. Tohle to dáme pryč, to tam jako nechci, upřímně. Ty tam uhoř, prosím tě. Uhoř. Šikovna. A teď dnes teda nesmíme jako spadnout dolů. Ježišmarja. Moment. Pojistka. Že by už konec, panebože, prosím. Dobře, koukám, že tohle je opravdu nepříjemné. A koukneme se teda do posledního levelu, koukneme se na město. Prvně teda na obyčejné, protože z toho void modu mě brzy klepne a je to výborné. Nevím, ale je to hrozně pěkné. Počkej. Nebo to je jenom názorná ukázka? Jo, to je jenom ukázka. It is majestic and magnificent, but everything looks dead. What is this color? Žlutá. Those machines, they are dead, but they move. This color. Nope. Is life.
Ježišmarja. Zdrhej! Ta prčec. Dobře, musíme využít modrou tady. Tady toho víc nechápu, prosím tě. Jasně, jeď dolů, když tě potřebuju nahoře. Ty to samé. No, co se dá dělat, tak si počkáme chvilku. Mohli jsme to přerušit samozřejmě, ale kašlem na to. No a celé to město je vlastně o tom, že tady jsou tady tyhle ty pohybující věci, které můžeme zapínat a vypínat. Ježišmarja. Podle potřeby to ani nevím, to jsem si ani nevšiml, že tady něco takového je. Au. Jo, jasně. Tady zvedneme výtah, aby jsme mohli projít pod ním. Ještě. Tak to stačí. Joj. Počkej, tohle nechcem. Chcem zapojit jenom tenhle. Dobrý. Teď chcem zapojit tenhle. A teď tenhle. Ale dolů bychom potřebovali, aby zjel, víš? Tak. No prčic! Přesně jsem věděla, že se to stane. Tak znova. Je to strašidelnější než vulkán, jsi si jistý? Já ti teda nevím. Ano, prosím. Ježiš, nenapíchni se. Tak. Au, mrchy. Dobře, takže je zestřelíme. Jo, to bylo jednoduchý. Tak. Hop. Ojeje. Dobře, tohle sice střílí, ale ne na správné místo, takže my ho můžeme odrazit ten, tu střelu. A tuším mi tu achieve za to, že tu střelu někam 20krát odrazíte, takže... Ne, nejde to tady odrážet. Ne. To je škoda, tak nevadí. Jsem si chtěla splnit achieve, no. No vystřel, no vlastně já to nemusím mít zapojené, že ježišmarja. Já jsem takový logik. Tak, vrátíme se a zkusíme teda void mod v tomhletom městě. To bude porod. Ojeje, jdem na to. Aha, šneček. Šneček je celkem fajn zvířátko. Problém je ten, že když pod ním uděláte čáru, tak on ji smaže, anebo prostě vůbec na ní nereaguje. Takže ne. Šneček se nám nehodí. Samozřejmě, když se ho dotkneme, tak nás zabije, takže se ho nebudeme dotýkat. Tady se teda vyhodíme co nejvíc a přeskočíme ho jednoduše. Ne, on nám vyskočil na tlačítko, nebo... Jak to, že se to tady mění, možná je to... No, kdo ví. Počkej. Nemůžeme hnědou použít. No tak použijem tady to, že jo? Aha, nepoužijem, ani prd nepoužijem. No prčic. Tak zkusíme zelenou. Zelená nám je teď prd platná, co?
Tak to moment. Jo, my to tady zezeleníme celé, co říkáte. To by šlo. A moment. Dobrý? Jo, takhle dobrý. Dobrý, já myslím, že mě to zabilo. No a prostě tam jednoduše takhle doskáčem, no. Tak fajn. Jsem si vůbec nevšimla, teda respektive to mě opravdu nenapadlo. Dobře, takže tady uděláme krátký proces s nima, s hovadama. Moment, tady teda tu zelenou, že? Roztaháme všude. Jo, dobrý. No jo, ale teď se tam... Ježiš, co to bylo? My jsme chvilku levitovali normálně. Takhle by to mělo stačit, ne? No. Tady ty potvory. Uhoř, prosím tě, uhoř. Díky. Uhořila mrcha, teď uděláme to samé znova. Počkej. Tak. Dobrý, dobrý, jdem zpátky. Furt jsme červení mírně. To bude v pořádku. Jo, co s tebou tady? Můžem tě zhodit na to tlačítko? Pojď na tlačítko, pojď. Ty děláš kozy ze mě. Nech mě. Tam mělo být jako, aby se sesunula dolů. Au. Mě zežrala. Mrcha. Tady je to dobrý teda, jako jo, ale... Tam kdyby to spadla jako na těch posledních pár krůčků, tak bych se vůbec nezlobila. Šup. Ne. Tu máš červenou, užij si ji. Uhoř, prosím, uhoř. Neuhořel. Brecha. Uhoř. Uhořela. Výborně. Tak, super. Co nás čeká dál za hrůzy? Já mám takový pocit, že tady to tlačítko musí být zatížené, protože... No, uvidíme. To bude takový průser. Jo, takhle. Můžem potom chodit. Červenou dát nemůžem. A když dáme hnědou, tak to nepomůže. Ona zestřelí do prčic. Co bychom tady mohli udělat? Takhle to nespojíme, to nejde. Možná, kdybychom hned vyskočili? Ne, to nejde skočit tady. Nerozmačkej mě! Jo, ono to nemačká, to je fajn. Ps. Jo, počkej, jak to uděláme tady? Necháme ji... Počkej, to bych chtělo nechat nahoře, tu potvoru. Krucinál. Počkej. Ono to nějak půjde možná, ne? Ne, nepůjde. Dobře. Takže... Prvně teda naskočím na tuto mrchu. Dám se co nejvýš. A zastavím to. Tak co s tímhle teda? Tohle bych dala nejníž.
upřímně asi. Tak, nechme to tam. A toto teda zhruba, no jako ono je to jedno, jak to bude vysoko. Jenom musím tam prostě doskočit. To bude průs, ne dobrý? Dobrý. Wow, tak jsme to dali prvních 5 levelů, jasně samozřejmě, že jsou to ty nejjednodušší. Ale já vám teda nechci ukazovat ten zbytek, jednak bych byla ráda, kdybyste si to, pokud hru teda vlastníte nebo přemýšlíte o koupi, abyste si je teda udělali sami. A druhá by to bylo na strašně moc dlouhou dobu. Takže tohle byla teda ukázka ze hry Nihilumbra a já vám děkuju za pozornost. Mějte se a čau.